Tak sázeli přesilovky rozhodují skoro každý zápas a nám se poslední zápasy moc nedařily. A jsem rád, že dneska to vyšlo, no, že jsme to sehráli výborně a ty goly nám strašně pomohly. Celkově statistika přesilovek je ale na vaší straně úspěšná stabilně tuto sezónu? Jo, tak ze začátku ty přesilovky šly, pak jsme měli teď říkám 2-3 zápasy, kdy to moc nešlo a dneska to naštěstí tam napadalo, takže doufám, že to takhle bude pokračovat. Jak moc cenné je to vítězství nad Brnem? No, je to dost cenné, protože Brno je velice kvalitní tým, lídr soutěže, takže my si to ceníme a jsme strašně rádi za to. Díky. Jo, děkuju. Ten hat-trick je taky o to cennější, že to bylo s Brnem? Tak každý hat-trick, co dáte, tak je cenný. Je to jedno, jestli to je Brno nebo Sparta, nebo to samozřejmě je to práce všech spoluhráčů na ledě a prakticky dva jsem dal do prázdné brány, takže patří díky jim. Tak Bambus je pokladník, takže si to pojistil tím, že to tam poslal, no a už to bylo v blbýmu vrace, takže tak jsem to tam. První dva góly zase z té svojí parkety? Jo, no, tak Erik to tam výborně dal, ten první gól, co to, takže super, no. Neuvažoval jsi, že na tu prázdnou bránu taky pojedeš na tu svoji parkety? Ne, to už ne. Martina, těžké bylo ubránit ta oslabení, protože Kometa je hrála velmi dobře, co se neprosadila, ale měla tam střely, když jim on udělal jenom základní postoje. No, tak Brno má výborné přesilovky a hráli to výborně, tam díky bohu kluci, co tam byli, i Šimon hlavně to ubránili dobře a nedali gola, takže jako velký dík a patří jim ten, co to tam odehráli, no. Pokud bys měl se udělat ten zápas se Švedama, říkali, že to byl fičat, že to dneska to byl nádherný hokej, okay, že ho z obou strán. Jo, tak určitě dneska to byl zápas, si myslím, s hodně šancema i je vidět, že dva kvalitní týmy na sebe narazily a myslím si, že i divákům se to muselo líbit. Máte super našlapaný týden, že jo, Kometa první, pátek druhá Plzeň, tak jak jste se na to ne, co máte první výlet, tak evidentně dobře. Jo, tak máme první za sebou a teď si dáme dva dny, potrénujeme a připravíme se na Plzeň, no, taky těžký soupeř, takže budeme chtít to zopakovat. A co tě Dominik Kubalík, že točí na tvůj rekord? Ne, co, tak... Trošičko přibrzdí na dálku. To nevím, to on určitě má rozjetý dobře, takže záleží na něm, no. Ty budeš tam všemu oblíbeným soupeřem, protože už jsi na třetí hat-trick. Tak abych opravdu myslel jsem na to po tom, co jsem ten třetí dal, ale nevím, jestli oblíbený soupeř, prostě to tam někdy takhle napadá, zrovna proti Brnu, tak možná to tak asi je, já nevím, ale říkám, Brno je těžký soupeř, takže nevím, že to tam padá zrovna proti něm takhle. Jste měli výborně rozjetý ten první zápas s Brnem, že tam jste 4-2, měli jste přesilovku, zbytečné vyloučení, tak nějaké upozornění tam bylo na to, aby se to neopakovalo třeba dneska nějak? Jo, trenéři říkali před zápasem, že jsme to vlastně v Brně měli výborně rozjetý a odehráli jsme slušný zápas, takže jsem rád, že dneska jsme ten zápas vyhráli.